Mohli jste si všimnout, že na začátku tohoto videa je už taková jako ponurá atmosféra a tentokrát půjdeme zase po stopách SCP, teda samozřejmě po jiný SCP příšeře, ale dneska se jí nestaneme, ale budeme po ní prostě pátrat a nevím, jestli chtěl jsem říct, že ji budeme lovit, ale ona taky může lovit nás, jo, takže uvidíme, co se všechno bude dít. Každopádně budu moc rád, pokud tady na tom videu hodíš like, pokud tady bude 5000 lajků, bude to super, taky nezapomeň sledovat Instagram Atlet YouTube, kde se dozví spoustu věcí, jsou tam soutěže o GTAčka a tak dále. No a v neposlední řadě mrkni na Real Geek, kde najdeš moje trička, mikiny a tak dále, třeba i náramky. Do budoucna tam uvidíte možná něco dalšího. Každopádně my už pojďme rovnou na to. Takže tentokrát jsem si vypůjčil Trevora. Máme tady dokonce takovýhle auto obyčejný, jo. Nepotřebujeme nic úplně úžasného. A první lokalita, kam my se musíme podívat v tady tom módu, je vlastně, počkejte, já vám ji hned ukážu. Doufám, že ji poznáte. Je tamhle ta budova, která teď je vidět, jo, tamhle ta IAA budova, jo, což je vlastně něco jako FIB nebo prostě FBI, to je to něco podobného, jo, prostě vládní budova, ve který se teď nedějou úplně normální věci a my se na to budeme podívat. Samozřejmě bych se ještě měl stavit v ammunitionu, koupit si nějaký zbraní. Co tady zase máme za modrou tečku, co se tady zase děje nekalýho, počkejte, já asi na tu modrou tečku kašlu a rovnou se pojedeme podívat právě do obchodu, hele, přímo před náma, krásně vypočítaný. Takže pojedeme tady do toho obchodu si nakoupit nějaký zbraně. Hlavně, co potřebuju na té zbraní mít, s čím potřebuju disponovat, tak je baterka. A teď jsem tady omylem srazil hydrant. Ups, nic se nestalo, jo, ničeho si nevšímejte, dáme si tady trošku spršku. Ježišmarja, ono nám to fakt něco dělá reálně, tak to jsem nevěděl. Ale má to docela i dobrý efekty, ne? Jak to vypustilo nějakou takovou pěnu? Zajímavý, to jsem si nikdy nevšiml. Vidíte to, vždycky je se co učit v GTAčku. Nazdar, chlape. No a teď se teda půjdeme podívat. Já si potřebuji koupit na nějakou zbraň, asi na obyčejnou pistolku, si potřebuji koupit flashlight, který tam mám, akorát jsem ho teď neměl namontovaný. Tak, super, flashlight. A pro jistotu si doplníme doplná armor, protože přece jenom nevíme, co se tam může dít. OK, měli bychom mít plný armor, máme flashlight, takže jsem spokojený. Nasedneme do naší nádherné káry a pojedeme se právě podívat do FIB budovy. Jo, tak sorry, já jsem vám to minule řekl špatně, protože FIB budova je přímo tamhle, jo. Přímo tamhle můžete vidět logo FIB, takže tam my se teď pojedeme podívat a co najdeme uvnitř. O, to se musíme nechat překvapit. OK, jak můžete vidět, právě teď jsme v FIB základně a tady můžete vidět, že za tím sklem se jako fakt odehrávají dost velký pekla. Podívejte se, tady ten borec snad se snaží jít i po nás, ale my naštěstí jsme tady teď zavřený vevnitř. Pozor, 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 pozor. Tady už máme první problém, jo. Co je sakra tohleto zase? Co jste si tady na mě připravili a musíme se teda dostat do vyšších pater. Zatím to vypadá. Kámo, ale tak ten, cože ten, on se nedá sunout. Ne, chlape. Žádný takový, že se chceš dostat dovnitř, jo, to v žádném případě. No a můžete vidět, že tenhle ten, no to si ze mě děláte srandu. Jako, kolika nábojema já ho musím eliminovat, kámo, tak, no, boom, dobrý, tak, super, dokázali jsme ho dostat, snad, teda, snad už si lehl a odpočívá ve věčných lovištích. Každopádně, tady máme teda výtah, vidíte, že jsme v prvním patře. A jasně, tady buď můžeme jet tudy, nebo můžeme jet tudy. Já to asi vezmu tady tím druhým, protože tam se dostanou do té 47 a tady ten zase nechce umřít, jako. Kámo, já už jsem ti to jednou vysvětloval, že prostě nemůžeš být v záběru. Nemůžeš být v zá... No, a dost, a dost. Proč nejde sundat? Proč ten borec nejde sundat? Už, že by... Ne, OK, OK. Tenhle ten je nějaký... No, co se to tady děje? No nic, ty krásno, nic, nedá se sundat, tak musíme jít výtahem, ale pojď, tak, otevři se, výborně, pojď, ale otevři se. Tak, super, a kde máme tady to? Ten se tady furt loudá. No a nám, dáme, pánové, nezbývá nic jiného, než se podívat do dalšího patra, takže doufejme, že tady ten pošuk nás nebude pronásledovat a jdem se podívat do dalšího patra. OK, tak tady, pozor, jsme ve 47, kde teda je zasnuto, vidíte, legal
Affairs, nevím, něco English, jo. Takže jdem se podívat asi dál rovnou. Můžete vidět, trošku mě znepokojuje, že je tady ta tma. Nedivím se, že jsem si měl s sebou vzít baterku. To je asi naprosto logický tady v té tmě. Každopádně, tady máme kancelář. Jo, tady ta kancelář se nedá otevřít. Co tady? Co tady? Půjde to otevřít? Nepůjde. Ale, ok, pozor. Co se tady děje? Ok, máme tady nějakého nejspíš zaříkávače, jo, nějaký EZO policista, který nejspíš asi není úplně přivědomý a jediný, co chce, tak jsou mozky, protože můžete vidět, že nevypadá úplně normálně. A tamhle vzadu máme další zombíky, ok, tak jo, počkejte, opatrně projdeme kolem tohohle toho strážníka. Pane strážníku, snězte si tu mrtvolu, ok, teď jo, teď úplně v pohodě, tak počkejte, tady toho zkusíme zabít. A ten čel, pozor, ten čel zabít, jo, a ten možná byl normální. Ten možná byl, no to si ze mě děláte srandu, ten možná byl normální. Proč to nejde otevřít? Ok, když to nejde otevřít po dobrým, bude to určitě otevřít po zlým. Jo, aha, ono se to otvírá na druhou stranu, tak to je fail, tak to je normálně fail. Jo, na brokovnici bohužel teda nemáme flashlight, to nevadí. Tak počkejte, no asi není úplně normální, jsme ho zabili a on se tady mumlá něco, ok, tak jo. Půjdeme dál, hlavně v klidu, máme čas, nikam se nemusíme hnát a jdem se asi podívat do vyšších pater, protože tohleto patro máme vyčištěný. No a co když se podíváme do 48, co se tady stane, počkejte, já radši jdu opatrně, přece jenom nevíte, co vás tady může potkat, počkejte, opatrně půjdeme nahoru. Nic tady zatím není, no ok, je tady další strážník, další EZO strážník, jak ho nazýváme my, tak počkejte, zkusíme ho, jo, aha, on se nedá zabít. A to v tom bude ten háček, protože on se normálně nedá zabít, podívejte se, já do něj střílem jak blázen a no, tak to ne, kámo, to si neudělal, nebo počkejte, třeba není, třeba, já nevím, měl k večeři špagety bolognese a jenom slepej, takže hledá tady, o co se může opřít, ne, to asi není pravděpodobný, co, tak počkejte, opatrně ho. Kolem něj projdeme, nic se neděje, kámo, v klidu, jen si tady dělej dál ty svoje tanečky, ok, tak počkejte, opatrně půjdeme dál, já teď nevím, kolikátý patro musíme teda navštívit, ale 50. to nebude, protože 50. je zavřený, a když se podíváme vejš, počkejte, 51. ne, to taky nejde otevřít, a dál to bude kam, ježišmarja, kam až my budeme stoupat, ok, tady, pozor, tady jsme podle mě ve správném patře, takže opatrně budeme postupovat dál, zatím, ok, počkejte, jo, tady začíná přesně to, čeho jsem se bál, tady začíná tohleto ohořelý patro, ve kterém se určitě, ne, ty kráso, ježišmarja, tam se mi fakt asi nechce mezi ty strážníky, ale tudy to brát asi taky nebudeme úplně, fuj, teď jak to je schořelý, tak to na mě působí ještě daleko horší atmosférou než normálně, ok, tyhle ty asi nedostaneme, takže opatrně kolem nich projdeme, ne, oni jdou po nás, oni, no tak to ne, ale oni se nedají zastřelit, do prčic, podívejte se, kolik jich tady je, no tak to vůbec není dobrý, ty kráso, to ne, tak, výborně, ne, přestaň, ježiši Maria, přestaňte, tak, musíme najít taktiku, neběžte za mnou, kluci, neběžte za mnou, to nedělejte, prosím vás, neběhejte za mnou, tak, hlavně co nedělejte, tak za mnou neběžte, protože já začínám mít z toho poměrně velký nervy, tak proběhneme to rychle a uvidíme, co tady najdeme dál, hele, zatím to vypadá, že nic dalšího tady není, za náma nikdo neběží, výborně, no a co na, kam, jako, já furt nechápu, kam nás to má zavíst tohleto, jo? Kam nás to má zavíst? No jasně, rozhodně ne k dalšímu tady ohnivýmu strážníkovi. Tak počkejte, opatrně se jich zbavíme. Ne, pejska ne, já nechci zabíjet pejska. ne, tady je další, ale pozor, kluci. Nemám žádnou kost, co? Dobrý, v pohodě, pustíte mě. Jo, já tady jenom tak proběhnu, mě si nevšímej vůbec. Ok, ten vypadal, že mě nechal bejt. Každopádně tohle vypadá docela creepy, abych pravdu řekl. Pojďme dál touhle budovou. A ok, tady, hele, normální strážník, já tomu nevěřím, že tady je úplně obyčejný, jo, on nebude asi úplně obyčejný, au, on mě, cože, počkejte, on mě, au, co to tady je, něco mě tady hitlo,
Něco mě zabilo. Každopádně něco nás zabilo a vůbec nevím, co to bylo. A o to je to možná děsivější, takže musíme se tam vrátit a až se tam vrátím, tak si to dáme znova. Jsme zpátky na původní pozici. Jak můžete vidět, tak jsem se dostal zase tady do oblasti. Tady jsme myslím, že minule umřeli, přímo tady. No a nezbývá nám nic jiného, než se jít podívat dál, jo? Tak uvidíme. Hele, no, tak tohoto jsme vůbec, no ok, tak já to projdu. Jak tohle to mám projít? Jak tohle to mám? Dobře, tak počkejte, víte co? Uděláme to, když to nejde po dobru, tak to, když to nejde dobrým způsobem, půjde to špatným způsobem, tak jenom nic se nezvedej se, opatrně, pojď, projdeme. Další hořící policajt, ajajajajaj, můžeme se dostat dál, výborně, pojďme, tady je exit. Ne, další policajt, kudy teď, ok, tady jsou schody. Tak co, jak jsme na tom, pojďme na to, počkejte, tady zavřeme, ještě tady toho musíme nějakým způsobem spacifikovat, nevím proč to nejde, ale tady se teda rozhodně ještě nic nenachází, počkejte, proč nejde sakra spacifikovat tenhle ten, proč to nejde, tak dobrý, už to vypadá, ne, proč mám pistolu u sebe, hele, dobrý, tak teď už to vypadá, že jsme ho dokázali sejmout, ale no tak, to si země dělá, ok, dobrý, nic jsem neviděl, vidíte to, ok, ono se... Doprčic, co to zase je, tohleto. Já mám pocit, dáma pánové, že jsme to našli, počkejte, musíme to nějak opatrně obejít, tak nic neděje. Podívejte se, já jsem to dokázal trepnout a vypadá to, že je to v pohodě, nic se neděje. Tak, hele, jsi tady v trepu, co? Bum, sejmu tě, ne, nesejmu tě, ok. Ne, nechoď za mnou, ono to furt jde za mnou, podívejte se. Ne, furt to jde za mnou. Už jsem to teda oficiálně zabil, jak můžete vidět, no a podíváme se na to zblízka, no to je nádhera, to je nádhera normálně, musím říct. OK, tak tohleto stvoření jsme teda celou tuhletu dobu hledali. Pardon, není to asi úplně SCPčko, ale je to taky z jedný creepypasty, takže konečně jsme to našli. Každopádně, máme to teda asi nejspíš uzavřené. Ježiš, teď jsem se lek, jak jsem otevřel ty dveře. Máme tohleto uzavřený, pojďme se už teda konečně odsaď dostat pryč a no... Jasně, ok, teď jsem zapnul nějakou úplně šílenost. Nevím, proč mi to napsal Brainwash 87. Ježiš Krist. Ok, počkejte, pojď, ne. Aha, ono to tady zase není. Jasně, dělá se to ze mě prostě dobrý den. Každopádně, dámy a pánové, já si myslím, že vůbec to nemusíme zdržovat a pojďme vyskočit rovnou ven. Tak dobrý, já už jsem se chvilku lekl, že nemám padák, vyskočíme ven, protože na tady to já nemám nervy, jo. Tady na to fakt nemám nervy. Pojď, vyskoč. Tak, no, nevím, jestli jsem si úplně pomohl tím, že jsem vyskočil tady na tu střechu, protože se asi nejspíš nedostanu dolů. To nevadí. No, ale dámy a pánové, já si počkejte, ještě dáme tady jeden skok. Opatrně, výborně. Nicméně, dámy a pánové, já si myslím, že by to mohlo být už úplně všechno z dnešního videa. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně tady zanech like, napiš nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Měj se krásně a čau.